Ahoj. Tak, tady podpěry jsou hotový. Chybí jenom na kalech dodělat, jsou dočasně přichycený. Zítra budeme pod ně dávat folii. Tady vlastně, tady na těch krajích je hotový jenom ten vepředu. Ta zadní polovina ještě není. Na druhém konci je to stejný. Tady jsou zatím pár latí, které máme navíc, ale z toho všeho budou latě, který půjdou takhle a to na to přijdou plechy. Teď vlastně zítra budeme dávat na ty prkna parozábranu, pak už jenom sehnat izolaci tepelnou. Na tyhle ty latě nahoru nejdřív přijde podstřešní folie, co se dává pod plechy, na to pak latě napříč a na to už přišroubovat plechy. Snad už bude konečně hotová střecha a posuneme se někam dál. Tak jo, zatím ahoj.